Tak čaute, tak jsme se ještě jednou ozvali. Omlouvám se. Čau, Belo. Jakož jsme se rozhodli, že si ještě napijeme tady toho pití. To všichni už taky jste viděli, znáte. Určitě taky, možná to někdo pijete. A momentálně teďka přetahujeme nové videa, které budou... Vypadá možná ještě něco do Vánoc. A v lednu budou videa z Vánoc, jo? Tak se máte na co těšit. Tak, teď řekneme tady kolegovi, a se k tomu taky vyjádří. Zase, jako vždy, pokec, pohodička, po výletu dnes s ním. Jak vidíte, bramburky, tři druhý. Takže cibulový se sýrem, solený a kuřecí ostré. Všechno lajs, jo? Já vidíte, vánoční, vánoční ozdoby už kají. Vonavý svíčky. A to... Uvidíme, co bude večer. Jestli nás holky nebudou zlobit. Nebo mý, já. A možná dojde i na erotické smích. Lidi, neber to za slovo, to zase moc přehání. Tak zdravíme zase tebe. Náš fanoušek. Lidi, snažte se, a i když to, tak to zkoušejte předávat dál a sledují naše videa, víc lidí. Asi jo, že? Miláčku, je na tebe, že mám černou vícěstě. Chcete vidět? Kde máme to telefonní číslo? Oni to na mě i nová černou vícěstě, no tak. Ok, jo. Já ženský. Ještě mám vlastně, vidíš to? Bohužel, ženský sobě. Nechaj? Jako říká kaj Evička, ženský sobě. Nebo čili ona říká, chlapi sobě. Jo, chlapi sobě. Děvojčata. Neposlouchejte to. Protože tak... Já nic neříkám, pane. A takže vypadá, že videa jsou převedeny. Já jenom zkontroluju. A za chvilku se vám zase ozvu. Tak lidi, odhlásím se opět. Večer. Poklinej. Trošku muziky, pokecání. Nějaký pivečko naše, holky mají husy, nějaký unavení holky, Miláčku. Ok, trošku, slyšeli jste to? Tady Faránka pustil romskou muziku. Ježiši. Tak se co můžu vyhledit. Lidi, paráda. Aha, Evčak je uklíze. Ale jenom trochu. Víš co? Wow. Co to má, co novýho, co to tam má? Co? Bože.
má robiť.